Ahoj, ahoj, vítej u tohohle videa a pojď se mnou podívat na naše svatoborské podvínka. Proč vznikl tento motiv těchto podvínek a jak vlastně vznikl nápad? Úplně jednoduše. Jsem mamina 5 dětí a i když jsou 3 dospělé a 2 bydlí ještě s námi, tak po těžké nemoci mého manžela jsem bohužel musela převzít všechno sama. Tak jsem vymýšlela to, jak vlastně se vám nějak dostat do podvědomí. A právě proto jsem si řekla, vždyť jsem Moravačka, vždyť mám v sobě sílu jako ty hrozny, které zrají na těch našich vinicích. A vznikl nápad na svatoborské podvínka. Každá sada obsahuje 2 kusy. Jedno s modrým hroznem a jedno se zeleným hroznem. No a k tomu to naše nádherné srdíčko jako poděkování. Tuto sadu můžete věnovat někomu, kdo má rád víno. A nebo vy sami při sklence vína si na nás vzpomenete. Vzpomenete si na tu moji dílnu jehličkou z chalupy, kde se šijou tyto svatoborské podvínka. Objednávky můžete psát tady do komentáře, anebo mě oslovit na našem WhatsAppu 608 818 706 a já vám ráda poskytnu veškeré informace. Tato sada stojí 250 korun a je možná k odeslání ihned. Těším se na vaše objednávky.